Renesanční skvost, pohádkové město či architektonický unikát. I tak mnozí nazývají Český Krumlov. Český Krumlov je magické město a zároveň mimořádně křivé město. Lidi jsou tu tak průměrně křiví jako všude jinde, ale všechno ostatně je tu křiví nadprůměrně, především meandrující Vltava, nebo taky krajina střech, kterou maloval Šíle, nebo ty kočičí kameny, 400 let stará kontinuita. Ta křivost vás vůbec nenudí. Tady je zkrátka na co se dívat i co zažít. Třeba slavnosti Pětilisté růže, které jsou známý a hojně navštěvovaný, nebo potom třeba Mezinárodní hudební festival Český Krumlov v létě a další. Nás čeká festival piva a je to vlastně akce, která je rozprostřená do celého měsíce května. Určitě potom relativně čerstvá akce a to je festival Na dlažbě se to jmenuje. A je to festival pouliční hudby, který organizují místní a loni to proběhlo tak nádherně, že se vlastně i turisti přidali, tančili. Navštívit centrum Českého Krumlova znamená vidět bezpočet zajímavých míst. Pokud se tu ovšem rozhodnete přenocovat, je celkem jisté, že některé z nich prožijete na vlastní kůži. Tato majestátní budova v Českém Krumlově stojí od roku 1586, kdy tu Vilém z Rožmberka založil jezuitskou kolej. Podle jedné verze chtěl omezit rozmach protestantství v kraji, podle jiných za nápadem stála jeho manželka Polixena. Ta měla mámu ze Španělska, Marie Manrique de Lara, a tam právě jsou kořeny jezuitů s Ignácem z Loyoly a ona velmi inklinovala k jezuitům a já to trošku podezírám, tenhle důvod, že byl ten jeden z důvodů, proč vlastně jezuitská kolej v Krumlově je asi čtvrtá, která byla v naší zemi. Představy o poklidném chodu řádu ovšem jaksi narušovalo mládí samotných chovanců. Krumlovandy, které chodili prát prádlo do řeky, přitom se předkláněli a protože to byla už doba baroka a oni si zakládali celkem na prezentaci těch barokních tvarů, tak oni jak se předkláněli, tak ti mladí chlapci se vůbec nemohli soustředit na ten duchovní život. I tak vrchní jezuita rozhodl, že koupí to místo, kde ženy praly prádlo v řece a udělali tam z toho jezuitskou meditační zahradu. Dlouhých 137 let je ovšem komplex znám jako Hotel Růže, z jehož terasy se právě rozhlížíme. Místo, kdysi určené jen úzké skupině vybraných, dnes může navštívit každý. A bez obav z odříkání, to už se tu dnes nenosí. Naopak se tady lze nechat hýčkat a přitom vzpomínat na dávnou historii. Slyšel jsem, že právě tady se chovala prasata. Já jsem pamatoval ještě z 90. let, že tu byly toalety a teď je tady wellness. Tak nevím, jestli to přesně takhle všechno bylo, ale přijde mi to jako půvabná historka. Nebo se bez přehánění na každém kroku kochat uměním. Je to vlastně dílo našeho pana majitele Jana Horala, kterým byl velký mecenáš umění a i celý hotel je vlastně takovou, jakým dá se říct, muzeem. Mimochodem cennými kousky majitel zaplnil i budovu, která byla dlouhé roky mylně považována za nejstarší ve městě. V domě s historickým průčelím v současnosti známém jako Hotel Old Inn si můžete pohovět i v bývalé kapli. Těšit vás přitom může vědomí, že zdejší atmosféru si tu užívala a stále užívá i řada známých osobností. Mezi nimi třeba operní pěvec Plácido Domingo nebo top modelka Tatiana Kuchařová, kterou jsme tu zastihli krátce po snídani. Jsem tady každý rok několikrát, i mimo sezónu, protože je tady méně turistů, je to tady fajn. Teďka jsem tady s maminkou, s kamarádkama, takže máme takovou dámskou jízdu a zároveň je tady spoustu krásného vyžití. Kdo má rád cykloturistiku jako já a vozí si sebou kola, tak je to naprostý ráj, protože tady je v okolí plno cyklostezek, nebo se dají zapůjčit samozřejmě pro ty méně otrelé i elektrokola. Mimo jiné právě spojení cenné historie s moderními vymoženostmi je tím, co do Českého Krumlova láká a o co je tedy třeba i pečovat. V novém roce jsme získali ocenění Ecolabel, což je udržitelné cestování. Je to úplně komplexní řešení. Je to právě nákup od místních dodavatelů, bioprodukty a také je to o tom, že šetříme energiemi, šetříme vlastně topením, šetříme světly a tak dále. V České republice je jen 7 hotelů, my jsme 2 z nich, které mají tato ocenění Ecolabel. A kam ještě v jihočeské perle mezi městy vyrazit? Výběr je bohatý. Hrad a zámek a zdejší medvědi, otáčivé hlediště, fotoateliér Seidl, feráta, cyklo i pěší stezky a to pořád není všechno. V muzeu čokolády můžete otestovat své smysly a hádat, co třeba právě teď cítíte. A pokud si nejste jistí, co si vybrat dříve, nechte si poradit. Oblíbená je
vodoplavba. To město vypadá z té vody úplně jinak, než když si ho projdete pěšky. Bez té Vltavy by to město nebylo ono, takže si myslím, že kouzlo je hlavně ta řeka. Mimochodem nejkrásněji je tu prý právě teď na jaře nebo na podzim. Tohle město ale umí učarovat kdykoliv, jak dobře vědí cestovatelé z celého světa. Ostatně v Číně si dokonce postavili věrnou repliku části zdejšího historického centra. I vy si kus Českého Krumlova můžete uchovat, ať už na fotografiích nebo ve vzpomínkách, které se tady utvářejí raz dva.